Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z herní série World of Tanks. Aktuálně si dáme německou čtverku stíhače Stuk. A rovnou tam sypneme náhodnou bitvu, kterou uvidíme, jak rychle to loadne. Každopádně nějaký menší popisek tady k tomuto tanku opět najdete v popisku videa, takže alespoň si můžete něco o tom, s čím tady pojedu, přečíst nějaké to drobné info. Dívám, že se tomu vůbec nechce načítat. Tady ta náhodná bitva. Na to, kolik tam píše hráčů a vůbec se tomu nechce lognout, tak je to docela vtipné. Každopádně opětovně do komentářů můžete napsat, jestli s tímhle tankem hráváte, jestli ho používáte ve čtverkové verzi nebo ve vyšších nějakých úrovních, a uvidíme, zajelo se nám to spustí. Já to tady očividně stříhnu, protože ta loadovací obrazovka je docela pekelně dlouhá, takže uděláme střih. Loadovačka, minuta 32, trochu další. Každopádně aspoň tam máte nějaký ten úvodní proslov. No, tady u tohoto tanku samozřejmě není věž, což můžete vidět. A ideální je, když nemáme budovy a máme větší rovinky, abychom si vyjeli někde na lehkou vyvýšeninu a můžeme ostřelovat všechno, co vidíme. Tedy hurá na to. Sám jsem zvědavý, jak to dopadne, protože s tímhle tankem je to tak 50 na 50. Je to hodně o těch mapách. Kdyby měl kanón, tak by to asi bylo lepší s tím natáčením, s tou střelbou. Takhle musíme hold točit celý tank. Mám už sice další hlavy, než jsem měl ze začátku, ale není to tak dlouhý, jak tady ten, co to měl vedle. Tak točíme celý tank. Schválně vyjede nebo nevyjede nám přímo do mušky. Já si ideálně cevunu. Je pěkně mezi baráky. Počkáme, jestli si tam mistr Achilles vyjede nebo nevyjede na výlet. Že bych ho trošičku polaskal nějakým tím gelovým granátem. Jo, centrum je v pohodě. Jak dopadla tvá kontrola monitoru a jeho koncovek? Je tam HDMI jednička, nějaký DM, či co? DM jedna mi nic neříká, HDMI jedna to je ten úplně první. Ale to je v pohodě, je to HDMIčko. To do té grafiky zapojíš. Ten kabel, co tam máš, je bílý, černý anebo modrý. Já si myslím, že to bude DVI, ne DM1, a že ten kabel bude bílý. Jo, bude mít bílou koncovku. Jo, no. Tak to DVIčko už nezapojíš, ale do toho HDMIčka ti ta grafika půjde zapojit s tímhle monitorem. A 60 Hz, to je tak na, spíš na práci. I když ty to přenáší, tak jenom 60, a některé hry, ty staré, třeba Elder Scrolls Skyrim, dělá problémy u víc než 60 fps.
Tam, když pustíš třeba 90 nebo 144, tak ti glitchují textury. Takže... A nevíš, jestli ti to potáhne zdroj? Co máš za zdroj? Předpokládám, že máš nějaký novější zdroj teda. 650. No. Já to jako teoreticky měl by. To je starý jak ten monitor. Ale existuje kalkulačka, která ti, když tam zadáš, co máš za komponenty, tak ti vypočítá, kolik přesně potřebuješ zdroj, ať víš, jestli ti to stačí nebo ne. A je to přímo nějaká kalkulajda. Takže doporučuji tady tu kalkulačku vyzkoušet. Ne. To je sičák. A už za barákem, 2 HP, hajzl. To je chuligán. Well, ale i takhle se dá, no. Dostal do pásu, pás se mu nerozbil. No, on to přežil. Jdeme obsadit základnu. No, to spíš tady toho posledního rozbijeme. Jo. A i tenhle tank nemá věž, takže se musí otáčet celý. Ale je to tam. Výhra budíš. Vítězství jak vítězství, je to tam. To je hlavní. To jsme tam měli dokonce ještě šestky proti sobě. Každopádně, dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo. Proletěli jsme to celkem rychle, tuto mapku. Kdyby tam nebyl ten minutu a půl loading na začátku a co si kdesi, tak minus 2 minuty. Do 6 minut ani ne. Celá bitva. Každopádně tady vám ještě ukážu to Stuga. A to bude pro dnešek všechno. Hodnoťte, komentujte, napište do komentu, zda s tím hrajete. Nehrajete a na viděnou zase u dalšího videjka, zatím si ja.